Vážení sledující, vítejte zpátky na kanálu Debatní deník, moje jméno je Tim a dneska je tu se mnou Mike z kanálu Mike Likes Progress. Já tě tady vítám. Ahoj Time. Chceš se nějak představit, kromě toho, že máš rád progres? Já myslím, že právě ten pseudonym to dost vystihuje. Já osobně bych se popsal jako člověk, který je určitým způsobem zapálený do seberozvoje. Nicméně nechci jít úplně takovou tou mainstream cestou. Není to úplně nějaký jako standard povídání o takových věcech, který si šel asi jako každý nějaký běžný motivační klišé a podobně. A proto se rád zaměřuju vyloženě na mužský témata i s nějakým přesahem třeba do mytologie, do nějakých subkultur, právě třeba do manosféry, což je i téma, který tady dneska chceme probírat. A nějakým způsobem se snažím i se v úvozovkách zastávat nějakého tradičního pojetí maskulinity, který z mýho pohledu je často dost nepochopený. Tak to je přesně o to, o čem budeme dneska debatovat. Mega se na to těším. Taky jsem velký fanoušek seberozvoje, akorát k tomu vstupuji dost jinak než ty, takže to bude velmi zajímavý střet světu. A na začátku divákům bych rád řekl, že jsme vlastně s Mikem už točili jednu nebo dokonce dvě diskuze na mém kanálu, které můžete najít někde v historii tohoto kanálu, ale dnešní bude určitě mnohem zajímavější, protože jsme se oba dva nějak posunuli, dovzdělali ve věcech a podobně. Jenom řeknu, že tohle video je sponzorované knihou Umění debatovat. Anonymní autor mi ji takhle daroval a řekl, že nech si jako tady můžu zpropagovat, takže pokud se chcete naučit debatovat, tak je to skvělý. Já ti tady rovnou dávám dárek. Máš to i podepsaný s věnováním. Takže pokud byste diváci chtěli tu knížku přečíst nebo poslechnout, protože v audioverzi taky, tak můžete najít v popisku videa. Tak, teď jsem udělal krásnou reklamu a můžeme jít na to. Tak já možná začnu tím, že pojďme si zadefinovat, co to manosféra vůbec je, protože jsem zjistil, že ne všichni lidé znají tenhle pojem. Já jsem se na to koukal a přišlo mi, že nejlepší definicí manosféry je, že to je hnutí lidí na internetu, nebo především online komunit, které oponují feminismu skrz to, že si myslí, že feminismus vedl k demaskulinizaci mužů a myslí si, že ideální společnost je taková, která vlastně navrací tu maskulinitu těm mužům. A jenom aby bylo zřejmé, co myslím tou definicí, tak když někdo přijde a řekne, feminismus je špatný, protože ženy jsou hloupí, tak to není manosféra. Manosféra je konkrétně to, že jakoby chtějí, nebo taky může být, ale ta důležitá část je, že chtějí, aby muži byli víc maskulinní. Souhlasíš s touhle definicí, nebo jak ty vlastně vnímáš tady ten pojem? Úplně s touhle definicí upřímně nesouhlasím, protože moje definice, nebo tak jak já to chápu, je spíš, že manosféra není hnutí, ale je to spíš soubor nějakých jako online různých debatních fór, různých blogů a vlastně tvorby z toho mužského světa, kde ty jsi vlastně vypíchnul nějaký jako v úvozovkách antifeminismus, což je jeden faktor, který se často vyskytuje v tomhletom prostředí, ale neřekl bych, že je to ústřední myšlenkou. Že ústřední myšlenkou vždycky byly mužský témata, což může zahrnovat fitness, seberozvoj, vydělávání peněz, randění a vlastně další témata, které jsou zaměřený na muže. A pak tam jsou samozřejmě různé věci, které můžou být víc toxický, míň toxický. O tom budeme samozřejmě jako debatovat. A je tam i určitý faktor kritiky feminismu. V tom ohledu, že samozřejmě společnost jako taková se nějak vyvíjí a v tomhle ohledu se i feminismus třeba jako vyvíjí. A z mýho pohledu, protože my jsme v minulosti jako debatovali na téma feminismu, já osobně bych se nenazval antifeministou. Nejsem jako takový, že bych chtěl bojovat proti tomuhle hnutí, ale osobně bych se nazval kritikem současného pojetí feminismu. A to z toho důvodu, že tohleto hnutí hodně zradikalizovalo, že často právě nějakým způsobem se i společensky lépe přijímá misandrie, jako nenávist vůči mužům. A do určitý míry je tady odklonění od nějakých jako ženských práv k různému, až jako si troufám říct někdy, vytváření problémů,
které jako reálně nejsou. Protože samozřejmě feminismus je široce diverzifikovaný hnutí, máme tu různé vlny, různé směry, takže ono je toho jako víc a když to chcem kritizovat, tak bychom se měli zaměřit, co je konkrétní. A já dám teda příklad, ať nemluvím úplně jako abstraktně, součástí hnutí, který třeba v Americe protestovali proti akci Muži proti sebevraždám, protože řekli, to je patriarchát a dělat čistě mužský akce a zaměřovat se jenom na mužský mentální zdraví je podpora patriarchátu. Z mýho hlediska, budeme se tady určitě dneska bavit o mužském mentálním zdraví, tak prostě takovýhle pojetí je to nějaká určitá forma radikálního feminismu, proti který nebo teď jsem to špatně vyjádřil, ne proti který stojím, ale kterou nějakým způsobem bych řekl, že kritizuji. V tom případě to je zajímavý, protože já ten pojem manosféra vnímám dost jinak než ty. A přijde mi, že kdybych teď natáčel videa na YouTube o tom, jak posilovat, jak lézt po skalách a já nevím, jaký drahý hodinky doporučuji koupit, tak bych se nenazval součástí manosféry. Přijde mi, že je strašně moc jako obsahu, který je směřován na muže, třeba nevím, můžu to být třeba videa o právě mužský prostatě a podobně, ale stejně to není manosféra. A přijde mi, že manosféra, aspoň jak já to slovo používám, tak je přesně jako, že to je o té maskulinizaci a o tom, že v té společnosti ta maskulinizace v moderní době chybí. Právě v důsledku toho feminismu. Je v pohodě, když budeme ty slova používat asi jinak. To asi, já bych, že tu podstatu to nemění. To v podstatě to nemění. Každopádně důvod, ale proč o tom mluvíme, je proto, že teď vyšel nedávno dokumentární film na Netflixu, Manosféra, který právě zkoumá tu manosféru v tom pojetí, jak já jsem to definoval. To znamená, byly tam rozhovory s kolika 5 hlavními takovými 4-5 jako velkých představitelů té manosféry, která se zaměřuje na tu opozici k feminismu, k různým mužským tématům spojeným s maskulinitou, posilováním, hypergamy, všechny tyhle ty krásné slovíčka. Tak se tě zeptám teda na úvod, jak ty vnímáš tady ten film, protože já jsem teda o tom točil celou recenzi na můj druhý kanál, můžete se podívat. To jsem neviděl. A pár dní zpátky to vyšlo. Rozeberem. Tak nejdřív teda nechám tebe vysvětlit, co si ty myslíš o tom filmu, s tím, že my chceme tady tu debatu vést tak, aby diváci, kteří ten film ještě neviděli, tak aby se stejně mohli chytat úplně v pohodě, jenom abyste věděli. Určitě, takže on je to spíš takovej jakoby dokumentární snímek, který má právě zmapovat tuhle tu část internetu. Je tam, nevím, jestli 4 nebo 5 představitelů, kteří mají představovat právě ty vzory pro ty mladý kluky. Jak já hodnotím ten dokument, tak to téma, který tam řeší, je prostě aktuální. Nějaký jako toxický ovlivňování ostatních lidí, prodávání nějakých skemů a jako negativní ovlivňování se tady děje. Co mi na tom přijde dost zavádějící, je vůbec jako ta manosféra, protože ten dokument úplně v pohodě mohl být o vlivu influencerů. Mohly tam být i ženský vlastně influencerky nebo ženy, který nějakým způsobem se podílí na nějakým šedým biznisu a podobně. Já jako chápu, že ten pojem té manosféry je nějakým způsobem jako atraktivní. V poslední době bych řekl, že i do určitý míry jako je to téma, který se objevuje víc v nějakém mainstreamu. Na druhou stranu spojujeme to vlastně už jen to slovo manosféra jako mužství. A největším paradoxem je, že ty vzory, které jsme tam sledovali, tak všichni byli bez otce a evidentně vyrůstali bez nějakého mužského vzoru a to samotné chování, které tam jako prezentovali, tak bylo úplně opakem nějakých jako základů toho chování. Příklad? Základem jakého chování? Nějaký filozofie maskulinity nebo nějaký filozofie tradiční maskulinity. Protože, co třeba bych uvedl konkrétně, tak jeden z těch influencerů tam velmi jako kritizoval platformu OnlyFans a zároveň přiznával, že na svém Telegramu prostě prodávám prostor, kde ty OnlyFans holky jako můžou nějakým způsobem inzerovat. A ten vlastně Louis, ten moderátor, nebo ten, který vedl s ním a vždycky... Dokumentarista, děkuju. Tak se ptal, není to kontraindikace? A on vlastně říkal, no já těm lidem říkám, že to je jako špatný, ale zaplatí mi za to. A on v tuhletu chvíli vlastně nemá žádný názor, nebo jde proti svýmu názoru, jeho slovo nějak jako nemá váhu,
udělá všechno pro peníze, takže je to nějaký jako display prostě nečestnosti, chamtivosti a je to úplně přesný opak, než to, co nám, nebo co vždycky ta historická maskulinita ty muže učila. Čest, síla, odvaha, nebylo to nikdy za každou cenu, podváděj ostatní lidi, jen abys na tom vydělal. Mm-hmm. Mně přijde, že tady je takto. Já nejdřív shrnu, co já si myslím o tom filmu a pak ti můžu říct, proč se mi nelíbí to, jakým způsobem ty rozebíráš ten film. Okay. Mně ten film zas tak moc nelíbil. Hodnotil bych to tak na 7 z 10 možná. Takže jako lepší než průměr, ale nedoporučil bych to každému člověku vidět. Přijde mi, že to nejdůležitější na tom filmu, a to je lidé, kteří sledují tu manosféru a jaký vliv to na ně má, tak bylo vlastně v tom filmu shrnuto tak během, nevím, 5 až 10 minut. Mm-hmm. A že to bylo mnohem víc o těch příbězích těch konkrétních influencerů, namísto toho, aby to bylo o tom, jaký typ lidí sleduje ty influencery a jaký to má potom na ně vliv. To mi přišlo jako hrozná škoda. Nicméně, mi ale stále přijde, že ten film dost dobře vystihuje to, jakým způsobem se ty influenceři chovají. Protože mně přijde, že ty děláš jednu chybu v té argumentaci a to je, že zaměňuješ to, co je maskulinní a to, co by si chtěl, aby bylo maskulinní. Ve smyslu, já souhlasím s tím, že báje, pohádky, různý společenský moudrosti se snaží jakože učit mladý muže přesně odvaze, já nevím, ctnostem, všem možným jako krásným věcem, ale když se zamyslíme nad tím, co znamená jako pojem maskulinita, tak je to, že set chování, který asociujeme především s muži a ne s ženami. To znamená, že maskulinní chování bude též i to, který je víc agresivní. Že jo? Protože agrese se v důsledku různých hormonálních věcí prostě projevuje častěji toto. Takže co je mi přijde, že u těch jako mužů často bylo, je, že byli v tom dokumentárním filmu prostě jako bylo vidět, že některé ty snímky ukazovaly jako dost agresivní, nespokojený, některý byli fakt jako naštvaný na toho Louisho za věci, který tam dělá, byť mi nepřišlo, že by dělal cokoliv zlého. A přijde mi, že to spíš jako ukazuje to, že maskulinitu můžeme vnímat dvěma způsoby. Můžeme to vnímat jako nebo má dvě části. Toxickou a klasickou, nebo nějakou dobrou, ty to nazýváš tradiční, mě to úplně nelíbí, protože mi přijde, že do tradiční maskulinity spadá i ta toxická maskulinita. Jakože v minulosti muži taky znásilňovali častěji, než ženy znásilňovali muže, takže to je taky víc jako maskulinní chování v nějakém ohledu. Takže mně spíš přijde, že to můžeme právě rozdělit, takže ten film krásně ukazoval, proč ta manosféra v dnešní době spíš klouzává k tomu toxickému chování. A mně přijde, že existují lepší varianty, jak pomáhat mladým mužům, než skrz to, že by sledovali manosféru. Protože to je asi takový můj klíčový argument proti manosféře, je, že oni se snaží, třeba Andrew Tate a další říkají, že pomáhají mladým mužům překonat náročné situace v životě a jako jo, pomáhají, ale nepřijde mi to jako ta nejlepší možná pomoc, kterou by mohli dostat a proto vlastně jsem kritikem manosféry. Já začnu tou agresivitou. Aha. Možná můžeme vzít agresivitu a nějaký jako předpoklad větší ochoty riskovat, což jsou typicky jako maskulinní rysy nebo typicky mužský. A tyhle samotné vlastnosti, ač můžou evokovat, že prostě agresivita je negativní, tak nemusí být, protože když já budu vysoce agresivní a vysoce ochotný riskovat a použiju to k tomu, abych byl super hasič a byl schopný tamhle vykopnout dveře a vběhnout tam a zachránit celou jako rodinu, tak používám tu svoji vlastnost v nějakým pozitivním způsobem. A tím pádem její použití je vlastně pozitivní. A tím pádem i nějaký používání pojmu toxická maskulinita mně přijde jako říkat zabijácký nůž, protože nůž, můžu s ním udělat jídlo, můžu s ním někoho pobodat. Takže ty samotné maskulinní atributy nenesou nějaký nádech toho, jestli jsou pozitivní nebo negativní. To jejich použití je až ve chvíli, kdy to může být zdravý použití nebo toxický použití. Ale ve chvíli, kdy vlastně nám ta maskulinita, ta historická, nějakým způsobem vlastně tvrdí opak, když se třeba bavíme přesně o té agresivitě a ta tradiční maskulinita říká, hele, síla je tichá, síla prostě nevyhrožuje, neubližuje někomu dalšímu, je to nějaká odpovědnost, tak nemůžeme říkat, že
je to ten toxický faktor, že když nám ta maskulinita říká nějaký předpoklady a pak bude tady, jak bych to správně řekl, bude tady influencer, který je naštvaný, což tedy ty zmínil, že spousta těch lidí tam byla, jakože jsou naštvaný na toho Luise a vlastně jsou takový hrozně prostě nevyrovnaný. A ta tradiční maskulinita přesně v rámci třeba stoicismu tak říká, kontroluj svoje emoce, nenech se jima ovládat. Takže vlastně, když bys jako šel do nějaký historie a probral nějaký různý kultury, který mluvili o maskulinitě a teď bys mohl přenést ty lidi jako do současné doby a ukázal bys jim tyhle ty lidi, tak oni by ti řekli, ty nejsou maskulinní. Protože jsou emocionální, jsou nespokojení, jsou nekontrolovaně agresivní, jsou nečestní a tím pádem je jako správný pojem říkat někomu toxicky maskulinní, když nenaplňuje žádný z těch škatulek maskulinity. Možná ještě, jestli můžu jeden příklad, je to jako když bude někdo bezohledný, tak o něm řeknu, on je bezohledný. Nebudu říkat, že je toxicky empatický. Protože to stejně tak, je to opak. No, pozor. Když já říkám, že nějaká vlastnost je toxická, nebo toxická maskulinita, nebo toxický hněv, něco takového, tak já říkám, že ta vlastnost, nebo ta emoce, cokoliv, tak někomu ubližuje nebo zapříčinuje nějakou škodu. Teď ty si podle mě krásně vybral příklad, kdy hněv nebo nějaká prostě vlastnost, nějaká odvaha a podobně, nebo cokoliv takového, vede k pozitivnímu úkonu, takže právě třeba nějaký hasič nebo někdo prostě, nebo třeba teď někdo třeba někoho přepadne na ulici a teď někdo se naštve a prostě, že jo, půjde a ochrání tu oběť. To bychom nazvali jako ctnost a řekli bychom, že to je prostě projev té ctnostné maskulinity. Nicméně podle mě, a to musíš přiznat, že když manžel je naštvaný a zbije svoji manželku, jednal v afektu, jednal v nějakém rámci jako nějakého nekontrolovatelného hněvu, ale to je furt maskulinní chování. Ve smyslu, když se zamyslíš, protože ty si sami potvrdil, že maskulinita, že jo, jako je soubor nějakých vlastností, které častěji pozorujeme u mužů než u žen, tak, že jo, i před 100 lety, kdo častěji, že jo, mlátil, jakože, co bylo častěji, jestli muž mlátil ženu nebo žena mlátila svého muže? Jako asi to bude spíš, že muž mlátil ženu. A tohle bude přetrvávat ve většině kultur, ve většině časových obdobích. A ty věci se samozřejmě nějak měnily, vyvíjely a tak dále. Teď se naše společnost se vyvíjí nějakým směrem. Takže co mně ale přijde hrozně důležitý je poznamenat, že ano, já souhlasím, že existují aspekty maskulinity, které jsou ctnostné, ale přijde mi nesprávné z tvé strany jakoby zahazovat nebo říkat, že to, co se mi nelíbí, tak maskulinní chování není. Podle mě to je též maskulinní, ale je to též jakoby negativní. A jenom aby bylo zřejmé, já si myslím, že existují stejné vlastnosti u žen, takže toxická femininita je též velký problém, jenom aby bylo zřejmé. OK. Tady asi záleží, jakou tomu budeme dávat přesně definici, protože já to maskulinitu neberu jako něco biologický, protože spousta historických kultur třeba vůbec neměla období jako dospívání u mužů. Oni měli dětství, pak nějaký přechodový rituál, nějaký zkoušky a muž. A ta maskulinita, vlastně to, že jsi mužem, bylo něco, co ty jsi musel jako zasloužit. A nebylo to, a to je právě teď asi ten náš jako rozpor, že ty, když budeš brát biologicky, že hele, mužský chování je maskulinní, protože ten člověk je povahou muž, tak maskulinita já spíš beru z toho ohledu jako nějaký soubor vlastností a používání těch vlastností spjatý s tím mužstvím. Něco, k čemu jako historicky ti muži byli jako vedení, protože nevím, teď přemýšlím nad nějakou jako typicky ženskou vlastností, která nevím, teď zrovna mě nic nenapadne, ale snadně jako chápeš, že tam jde o to, jakým způsobem pojmeme tu maskulinitu. Tak třeba typicky ženská vlastnost, a když říkám typicky ženská, tak tím myslím, že se častěji pozoruje u žen než u mužů, tak je, že zůstáváš s dítětem a kojíš ho. To je prostě jako mnohem častěji pozorovaný u žen než u mužů. A teď že jo, tohle bychom nazvali jako nějaké feminní chování nebo feminní prostě vlastnost. Ano. A přesně jako i tady bych řekl, že je to docela zřejmý příklad, kdy tohle bychom považovali za dobrou věc ve společnosti, když ženy třeba prostě se starají o děti.
ale potom toxická femininita, v tomto příkladu, by znamenala, že ta žena například bude se starat o svoje dítě až do i přes jeho dospívání a nepustí ho od sebe a bude ho, že ho furt držet jako kdyby na provaze doma. A tohle je prostě něco, co je tak nějak jako všichni považujeme za škodlivý. Takže já když říkám toxická maskulinita nebo jakákoliv toxická vlastnost, tak tím nereferuji jenom na biologii. Referuji tím jako na jakýkoliv chování, který může být odvozeno od kulturních parametrů nebo biologických, ale jde mi prostě čistě jenom o to, že to může někomu škodit. Jo? A přijde mi, že teď, co je ta klíčová věc, která je podle mě součástí maskulinity a nejvíce se projevuje v té dnešní manosféře, je potlačování emocí a zapírání slabosti. To mi přijde jako ten největší problém, protože, a to jsem vlastně s tebou, jsme to vlastně chtěli řešit vlastně v rámci toho, jestli terapie fungují pro muže nebo ne, protože i v tom filmu víckrát zazněly takové jako věci, jako třeba no, jakože součástí toho být správný, dobrý muž není to, že budu mít šťastný život. Já prostě musím přetrvat přes jakoukoliv bolest, jako jít dál a tak dále. A teď jako máme hromadu studií, hromadu odborníků, kteří říkají, kámo, tohle je neudržitelný přístup. Je to fajn z krátkodobého hlediska, pokud potřebuješ prostě udělat nějaký velký projekt, ale dlouhodobě tohle tě prostě zničí. A stejně ti lidi tohle dělají a propagují. A já říkám, pozor, tohle je maskulinní chování, protože muži statisticky častěji potlačují emoce než ženy. A zároveň tohle je škodlivý, protože škodí jak těm mužům, tak i potom těm ženám v jejich okolí. Ale já souhlasím, že určitě potlačování emocí není dobrý. Častěji se vyskytuje u mužů, ale když by ti muži se přesně podívali na nějaký historický odkazy maskulinity, bys třeba stoicismus, Marcus Aurelius, tak všechny tyhle ty věci učí, že ty emoce tě nemají ovládat, ale že ty je musíš vzít v potaz. Protože když je nevezmeš v potaz, tak je to jako, když řekneš, hele, já jsem super řidič a přelepím si tady prostě palubní desku, já nepotřebuji vidět, kolik jedu. A nedej bože, kdyby se mi tam jako rozsvítila nějaká červená kontrolka. Tak ne, já prostě to auto, když se rozbije, tak když to neuvidím, tak se nerozbije. A stejný je to s tou psychikou. Že tvoje emoce jsou nějaký jako ukazatele a možná tam vyskočí nějaká kontrolka, která ti říká, hele, něco bys měl změnit, něco bys měl udělat jinak. A vlastně všechny ty historické zdroje učily, jen že nemusíš spanikařit, nemusíš být otrok těch jako emocí, které jsou často právě impulzy. Ty jsi tady jako načnul třeba právě jako znásilňování. Je to takový velmi silný téma. Já bych možná řekl obecně jako nějaký sexuální násilí. Často je to velmi impulzivní, je to nějaká třeba frustrace u těch mužů a častokrát to není, častokrát je to právě to, o čem třeba ten stoicismus jako mluví, že ty potřebuješ mít kontrolu nad těma emocema. To znamená, že když jsem teď nadržený a jsem rozjetej a ta holka mi řekne, hele ne, tak já mám tu kontrolu a řeknu, OK, já tady nepřekračuji nějaký hranice, je to morálně špatný, nejsem takovej člověk a mám tu kontrolu a je to jako dobrý. A nebo jestli je ten opak, kdy bude ten chlap jako, no ale já už jsem prostě rozjetej a já jako prostě, jo, a vytváří nějaký jako tlak. A tohleto oboje ty potřebuješ vědět, jaká ta emoce je a někdy se to potlačování emocí zaměňuje za to, že je máš ignorovat. To, že já je vím a že se podle nich neřídím, neznamená, že je potlaču. Naprosto souhlasím. A může to znamenat, že je potlačuješ, ale nemusí, takže souhlasím. Nicméně, co mně přijde, a to jsem vlastně i říkal, že přijde mi, že ta moderní maskulinita, nebo ne maskulinita, ale moderní manosféra, tak bohužel sklouzává právě k tomu, naopak na rozdíl od toho, aby třeba poslouchali právě různý stoistické filozofie, Marcuse Aurelia a další. Jo, jakože nejsem žádný velký fanoušek stoicismu, jenom aby bylo jako zřejmé, ale zároveň souhlasím s tím, že jako tohle je spíš ta cesta, než co se prezentuje dneska. A pokud se shodneme na tom, že teď jako tohle mi přijde vlastně zvláštní, že na jednu stranu mi přijde, že tu manosféru obhajuješ, ale zároveň jde vidět, že ty jako největší představitelé opravdu nejdou tou stoistickou cestou, jakože nejdou těma věcma, který
Prvé jsme říkali lidi jako Marcus Aurelius, že jo? Ale je to velmi jednoduchý. K tomu přispívá dnešní doba. Dnešní doba, kdy prostě jsou nejvíc vidět dramata a proto i vybrali představitele, který tam budou nejvýraznější. Dobře, a který představitele, který jsou v manosféře jako velký jména, nebo velká jména, tak by byli opakem toho, co se tam děje. Jakože v tom filmu nebyl Andrew Tate, což se asi shodneme, že by jako zas tak moc nešel tím směrem jako stoicismu jednoduchýho. A kdo ještě tam chyběl jako z velkých manosféry, jako lidí z manosféry? Filip Turek tam nebyl, no, tak jako další prostě skvělý člověk. Filip Turek pro mě rozhodně jako není nějakým vzorem manosféry, protože zase tam je nečestnost. Počkej, prostě já zastávám to, že máš nějakou zodpovědnost a máš nějakou čest. A ve chvíli, kdy já pojedu 200 na dálnici a někdo mě chytne, tak já řeknu, jel jsem 200 na dálnici. A tady za to beru jako následky. Když je někdo, kdo něco udělá a ve chvíli, kdy ho někdo klepne přes prsty, tak se začne vymlouvat nebo něco, tak to pro mě není maskulinní chování. Počkej, já chápu, jak to myslíš, ale přijde mi docela zřejmé, že nějakým zvláštním způsobem okroucíš to, jak se ten pojem používá. Jakože Filip Turek je podle mě jako nejjasnější příkladem člověka v Česku, jako člověk, co má největší dosahy, apeluje především na mladé muže a muže celkově. Točil videa, nebo že jo, o autech, autíčka brm brm je především mužský téma, pak, že jo, točil o tom, že feminismus moderní nedává smysl, mluvil o tom, myslím, že má několik videí o maskulinitě, o tom, jak bychom měli být víc maskulinní a jakoby být takový. A ty říkáš, on splňuje všechny tyhle parametry a nesplňuje jeden, a to je nějaká přesně jako ctnost té čestnosti, a kvůli tomu bys ho neřadil do manosféry. To mi přijde jako, že... Promiň, já jsem to řekl asi blbě. Řadil bych ho do manosféry právě kvůli tomu jeho působení. Ano. Chápu, proč je atraktivní pro ty mladý, přesně ty auta, tohle síla a podobně, ale nebral bych ho jako pozitivní vzor kvůli téhletý jedné části. A samozřejmě v něčem jiném to může být jako stejný. A tady, já co jsem chtěl říct, proč jsou vlastně takovýhle vzory atraktivní pro ty mladý kluky, že často mají něco, co těm mladým klukům chybí. A to je třeba právě ta síla, ta svoboda a ta nějaká možnost jako říct, hele, mně je to fuk, nebo jako dělej si, co chceš, nebo mají ty jako drahý auta a řekl bych, že ta společnost prostě k tomuhle přistupuje jako velmi kriticky a já bych řekl, že spousta kluků, který tohleto sledujou, tak jsou schopní rozlišit, co je dobrý a co je špatný. A řekl bych, že spousta z fanoušků Filipa Turka dokáže říct, hele, to, že jel takhle po dálnici v Česku, není úplně jako OK. Můžeme se bavit, jestli to bude minorita, majorita. Já třeba můžu říct, že co jsem viděl nějaký jeho videa a nějaký úvahy nad moderní podobou feminismu, v něčem bych souhlasil a v něčem mně to přijde úplně jako kraviny. Takže to bych řekl, že je potřeba i rozlišovat přesně u těch lidí, bavit se víc o názorech a míň o lidech. Dobře, souhlasím, ale pokud tvoje kritika toho filmu nebo celkově toho, jak někteří lidé přistupují k manosféře je, že si vybírají jenom ty dramatický lidi, kteří jsou ty drama představitelé, tak já říkám, to není správná kritika, protože hlavní představitelé celé ty manosféry, tak jsou právě tento typ lidí. Jakože kdo je populární osoba z manosféry, kterou by si řekl, že jako je přesně jenom jako ta ctnostná dobrá maskulinita. A já ji tam nevidím. Pokud mi najdeš 3, ty krásou úplně odpadnu ze židle. A nějaký velký, myslím, jo, jakože ne. To je ono, že ty se ptáš na ty velký, jenže manosféra vždycky jako byla subkultura. A ty skutečně jako kvalitní lidi jsou nějaký jako niše, prostě něco velmi jako specifický. Je to jak, kdybych ti řekl, hele, jmenuj mi 3 nejlepší skladatele vážné hudby a běž se zeptat jako 50 lidí pod 20 na ulici a kolik z nich ti jich jako výjmenuje. Že prostě je to něco jako velmi specifický, nebo takhle, když bych ti řekl, hele, běž se zeptat na ulici lidí kolem 25 a 20, ať ti řeknou 3 nějaký rapery, ať ti řeknou 3 skladatele aktuální vážné hudby. Tak jo, chápu, kam ti míříš, ale přijde mi, že... Ale já ti odpovím klidně. Potom. Jasně. Co já říkám je, že dejme tomu, že bychom teď udělali seznam spolu lidí, kteří jsou v manosféře, představitelé manosféry. Prostě od nejsledovanějšího, to by byl určitě Andrew Tate,
Pak bychom měli druhý místo, to by byl, já nevím, třeba ten Myron z toho filmu, pak by byl někdo třetí, čtvrtý, pátý. Udělali bychom takhle žebříček top 10 nejvíc sledovaných jakože lidí z manosféry. Co nám z toho nejspíš vyjde, je, že buď všichni, anebo 9 z nich bychom oba dva spolu označili jako představitelé té toxické maskulinity. A v důsledku toho já dělám závěr, že pokud ty hlavní představitelé toho hnutí, nebo ty sféry, jako nemusíme to nazvat hnutí, tak jsou takhle toxičtí, tak v tom případě jsem v pohodě říct, že ta manosféra, jak dneska, jako kterým směrem se vydává, tak je spíš toxická. Že jo? Stejně jako třeba, kdybychom vzali nějakou politickou stranu a vzali top jejich představitele a u každého bychom si řekli, že je to lhář, podvodník a tak dále, tak jsem v pohodě říct, že ta strana je lhářská, podvodnická a tak dále. Že jo? Stejně tak, no, chápeš, jak to myslím. OK, já odpovím na 2 části. Co bych třeba uvedl, tak je Jack Donovan, to je člověk, který napsal asi 4 knížky, je hodně takový filozofický a je to takový maskulní typ, prostě svaly, holá hlava, vousy, tetování. Přesně jak ty, Time. No a on napsal The Way of Man, Becoming a Barbarian a takový jakoby drsně maskulinní fakt jako knížky, hodně mytologie, hodně takový drsný princip. Jak se jmenuje? Jack Donovan. A on je právě taková subkultura manosféry a jeho konkrétně pozvali do tohohle dokumentu. A on, podívej se na něj klidně. Jakože zajímavý, má na Instagramu 46 000 odběratelů, což je podobně, co mám já. A když se podívám na Andrew Tatea, tak ten bude mít... To se nedá srovnat, ale tak zkus se podívat na prodej jakoby těch knih potom, protože ty knihy jako jsou hodně jeho jako populární. Asi to úplně nevystihuje, že si nemyslím, že objektivní je to číslo počty sledujících na sítích, ale to třeba kolik prodal těch knih. A on byl pozván do tohohle dokumentu. A jeho reakce byla, že hele, já tam nechci, protože principy maskulinity a manosféry jsou něco, co 80% mužů nesplní, protože je to příliš náročný, vyžaduje to práci na sobě. A já nechci jít někam, kde oni ještě fakt jako fungují stylem, že dělají rituály v poušti, střílejí ze zbraní, učí se bojovat. A on říkal, to, co vlastně se ten Netflix bude snažit prodat, nebo to, co předpokládá, bude nějaká negativní pohled, že to bude nějaký jako, podívejte, tyhle ty lidi, nejen, že jsou fanatický, ale jsou i nebezpeční, protože dělají se zbraněma, může to být nějaká paramilitární skupina a podobně. A on říkal, my tvoříme svůj obsah a tvoříme ho pro svoje lidi a to dále jako budeme rádi dělat, ale nechceme mít do něčeho, kde nemáme kontrolu, kde ten scénář udělá někdo jiný, střih udělá někdo jiný a bude prezentovat něco, na co budou koukat ženy, který to budou brát jako ohrožení a muži, kteří budou doma ležet na gauči a budou říkat, co to je za magory, který si kreslej nějaký symboly v poušti a jsou prostě u ohně. A on říkal, naši členové jsou často lidi, kteří mají rodiny a jsou právě muži, čestní, integrity a podobně. A on říká, my tam nepůjdeme, protože nechceme být populární a nepotřebujeme jako peníze. A to jsou ty hlavní ty. A většina těch lidí, tím, jak funguje svět, že tu máme kapitalismus a podobně, tak tím, jak fungují globálně světové sítě, tak samozřejmě těch top 10 nějakých představitelů té maskulinity bys asi označil jako za toxický, ale můžeme se podívat přesně i na jiný odnože, jako té manosféry. A to je třeba Mike se jmenuje Thornton, teď nechci kecat, velký fitness influencer, má asi 2 nebo 3 miliony na sledujících na YouTube a je taky zařazovaný do manosféry. A já jsem viděl zajímavý článek, který vyšel na Page Not Found od Apoleny Rychlíkový, která tam rozebírá tohodle influencera a říká, nebo v tom jako článku uvádí, je to vlastně skrytá toxická maskulinita, protože tenhle ten člověk dělal rozhovor s Andrew Tatem. A pak tam je rozebraný a přesně je tam odstavec, kde ona jako říká, Mike Thornton, nebo nevím, teď možná mu komolím jméno, prostě. Mike dělal rozhovor s Andrew Tatem, ač on sám je dost chytrý na to, aby se otevřeně misogyně nevyjadřoval, tak vzhledem k tomu, že vedl rozhovor s takovouhle osobou a nijak neoponoval jeho názorům nebo mlčel
při nějakých částech toho rozhovoru, dává předpoklad tomu, že tento člověk podobné myšlenky sdílí. A já si říkám, tak ale v tuhletu chvíli dokážeme jako udělat z toxického kohokoliv a říkám, je to teda nějaká snaha vykreslit tu maskulinitu jako to nejhorší, nebo tu manosféru, anebo je to nějaký pohled, že hele, jsou tu toxický lidi a jsou tu tady nějaký fitness influenceři, který mají 2 miliony sledujících, mezi tím řada jako žen, on má taky velkou fanouškovskou základnu. A jen proto, že si vybral nějakého populárního člověka a on sám se jako distancoval následně, když prostě on byl Andrew Tate obviněný a takhle, tak on vystoupil a řekl, hele, dělali jsme spolu rozhovor, ale bylo to o podnikání, bylo to prostě o fitness a já se distancuju od toho, jako, co on měl jako dělat, tak tam to bylo rozebrané. I následný distancování je spíše strategickým jako obchodním krokem, aby si nenechal poškodit tu svoji značku. A já bych se možná posunul maličko od tématu, co je teda ta manosféra, protože už tomu jako docela dost věnujeme. Jakože souhlasím, podle mě jako ten závěr je to jako široko, jako, je tam hodně lidí uvnitř toho, kteří každý dělá různý typ obsahu. Některý, který bychom nazvali méně nebo víc toxický. Asi se oba dva shodneme, že ty toxičtí představitele toho jsou jako nejvíc slyšet a jsou tam prostě jako bohužel tímto způsobem reprezentovány. A bohužel ti, kteří dělají něco, já teda neznám tady toho týpka, kterého jsem teď vyhledal, ale on jakože, pokud odmítá jít do toho filmu, tak to je jako jeho problém. To už napak není problém toho samotného dokumentu, který o tom točí. Každopádně možná bych se podložil do některých konkrétních témat v rámci toho. Nejvíc mě zarazilo to, že ty jsi mi napsal, když jsme jako se bavili o tom, co budeme řešit v tom rozhovoru, tak je to, že terapie nemusí být dobrý pro muže, nebo... Já bych to... Tak to prosím tě upřesni. Určitě, já tohle chci, protože to jsou strašně citlivý témata. A úplně bych to upravil tak, že dokážu chápat, že někteří muži mají jako kritický pohled na terapii nebo mají nějakou představu, že ji nepotřebujou. A myslím si, že u terapie obzvlášť je velmi potřebný, aby to bylo velmi jako individualizovaný tomu danému člověku, aby to byl směr, který mu vyhovuje. A myslím si, že v mužském životě je řada témat, se kterými, když půjdou do některých typů, konkrétních typů terapie, takže to pro ně nemusí být úplně jako efektivní. A o tom třeba právě hovoří, že vůbec vzniká jako pojem male-friendly therapies, což vlastně ukazuje, že tu je nějaký jakoby předsudek k tomu, že spousta terapeutů, 70-80% myslím, jsou ženy a že některé mužský témata můžou vnímat více jako akademicky, ale chybí jim tam nějaká jako zkušenost. Takže já nechci určitě říct, že ženy jsou špatný terapeutky. Ano. Já jsem v minulosti využíval, nebo i teď pro coaching mám prostě koučku ženu. I prostě využívám jak služeb mužů, tak i žen. Myslím si, že více je to o tom přístupu, ale naprosto chápu, proč spousta jako mužů má nějaký kritický pohled a proč si třeba myslí, že by jim to vůbec jako nepomohlo a proč tomu nedávají šanci, nebo proč mají třeba ty negativní zkušenosti, že něco zkusili a úplně jim to nesedělo. A můžeme se v tomhle tématu právě zase dostat k nějakým biologickým předpokladům a řekl bych, že je to právě třeba nějaký přístup k řešení problému, který je odlišný u mužů než u žen. OK. A možná bych na začátku řekl, že je docela jako sporný, jestli coaching se řadí do terapie. Nicméně se zeptám, jako ty jsi řekl, že některé terapeutické směry nejsou vhodné pro muže? Nemusí být pro některý konkrétní. Teď pozor. Tahle věta, kterou říkáš, je trošku jako kdyby nic neříkající. V tom smyslu, že jako každá věc může, ale nemusí být pro některý muže dobrá nebo zlá. Jako jídlo některý muže nemusí být, že jo. Teď jako to, co podle mě jako zkoumáme, je, jestli existuje nějaký konkrétní odvětví terapie, který jako nějak především jako silně zastoupený, který by bylo, že jo, jako nefunkční nebo jako predominantně nefunkční pro ně, nebo třeba který by bylo víc funkční pro ženy značně než pro muže. Napadá ti něco takového?
nedokážu asi teď to zařadit do konkrétního typu terapie, ale obecně jaká kritika se v tomhle směru vyskytuje, tak je tady něco se tě snaží sežrat. Já se tady hraju s mincí, to mě pomáhá, jako když se potřebuji trošku víc zamyslet, takže když tak to hodím a možná trefím tebe spíš. Ne, ale tak ten princip je třeba takovej, že obecně pro spoustu mužů to, že si někde sednou a budou hovořit o problémech, není tak jako takzvaný venting, vůbec to, že to jako ventiluješ a že to ze sebe dostaneš, tak pro spoustu mužů není tak efektivní jako pro ženy. Na základě nějakých jako předpokladů. Takže když bychom, teď generalizuju, na základě nějakých jako psychologických předpokladů, který se odvíjejí z nějakého, nechci říct, že je to čistě biologie, je to samozřejmě i kultura, to, jak jsme vychovávaní a podobně. Takže když to budeme jako generalizovat, tak když bychom vzali 100 žen, který by šli jen, že by si někde sedli, tam by seděl nějaký terapeut nebo terapeutka a jen by řekl, povídejte, jaký máte problém. A těch 100 žen by hodinu mluvilo a pak by přišlo 100 mužů a 100 mužů by mluvilo a pak by měli říct, hele, myslíte si, že to pro vás bylo přínosný? Tak mnohem větší procento, a teď ti nedokážu říct přesně jako ty poměry, ale větší procento žen by řeklo, hele, cítím se líp už jen tím, že mě někdo poslouchal a že jsem to mohl říct nahlas. Já jsem si dohledával studie na tady to téma, předtím jsme měli tady ten rozhovor a všechny jakoby metastudie a systematické jako zkoumání tady toho tématu ukazují, že není rozdíl v tom, jaký mají pozitivní dopady terapie na muže nebo na ženy. Jakože dám to klidně do popisku videa, můžete tady přečíst, jakože ty rozdíly tam nejsou. Podle mě, takto, ono, jak je hrozně moc typů terapie, tak ono, každá ta studie bude zkoumat nějaký různý typy, jako nejčastější, tak jsou prostě KBTčko, jako kognitivní behaviorální terapie a potom psychoanalýza. A u skoro žádný terapie jako většinou nepřichází ten terapeut s tím, že dobrý den, jaký máte problém. Ono je to přesně o tom, že ty jakoby necháváš toho klienta, ať sám mluví o věcech, které jsou pro něj důležitý. A já teď docházím přes půl roku na psychoanalytickou terapii. A vlastně si o tom hrozně moc čtu, jakože co to vlastně je a co se tam děje. A mně totiž přijde, že ty se totiž jakoby nakousával některé věci, to je tady dokonce zapsaný, který podle mě jakoby jsou hrozně důležitý pro tu terapii. A to je třeba, že ty si řekl, jakože někteří ty influenceři, nebo je důležitý těm mužům předat jako informaci, dělej si, co chceš. Že jo? Ano. No jo, jenže jak máš vědět, co chceš? A to vyžaduje zkoumání tvého podvědomí, protože ty musíš jako vlastně, nebo většina lidí, která jakože v průběhu jejich života jako přichází na to, aha, třeba tahle věc mě nebaví, nebo tahle věc není pro mě dobrá, i když jsem se do toho tlačil. Cokoliv, práce, přítelkyně, jakýkoliv věci. Že? A podle mě, co ta terapie dělá, hlavně ta psychoanalytická, je, že se snaží pracovat s tím podvědomím toho člověka a přicházet na to, co pro toho člověka jsou ty nejdůležitější věci, které dělá jako tak nějak jako instinktivně, intuitivně, ale ani neví, proč je dělá. A to je podle mě to, co už jako žádná jiná věc, jako třeba střílení ze zbraní nebo jakýkoliv jiný sport si řekneš, tak nepomůže. Já třeba jsem velký fanoušek sportu a střílení ze zbraní, je to jako super, ale nenahradí to tady tu složku, kterou terapie podle mě poskytuje. Já k tomuhle asi nemám jako výtku, nebo nemůžu říct, že bych s čímkoliv v tomhle nesouhlasil. Určitě jakákoliv jako práce s naší hlavou, s podvědomím, s tím, co chci, tak je právě do určitý míry už jako obsáhlá v té manosféře, že tím mladí muži hledají nějaké jako odpovědi a zároveň se hledají nějakou jako zkušenost. Něco, co ten člověk má jako jinak. A teď jde o to, jaký je ten obecný jako přístup ve chvíli, nebo co konkrétně řeším. Samozřejmě, když bude nějaká moje představa, že hele, opravdu nevím, co chci v životě, cítím se úplně jako zablokovaný a nevím, co teďka jako dělat, tak si myslím super, jakýkoliv KBTčko ti dokonale pomůže. Když bude ten problém, že hele, chtěl bych se fakt jako seznámit a mám ohromný strach, mám úzkost mluvit s cizejma lidma, nedokážu se jako v uvozovkách prodat s těm holkám, nedopadají mi rande, tak
KBT může být taky velmi užitečný. Exposure terapie může být jakoby úplně super na to, úplně perfektní. Na druhou stranu si umím představit, že pro spoustu lidí tam může chybět ta zkušenost toho druhého člověka. Že ve chvíli, kdy by tyhle ty principy, a to zase třeba souvisí s tím, že to menší procento terapeutů jsou muži, byla ta zkušenost a chápal by, na druhé straně by seděl muž a chápal by ten tlak, který vytváří ta společnost. A hele, vím, jaký je to odmítnutí, sám jsem to taky zažil. Takže to může pomoct navázat jako lepší vztah mezi tím terapeutem a mezi tím klientem a tím pádem pak se můžeme bavit o tom, jestli by samotnému tomu, a je to komplexní problém a určitě to nevyřešíme tady my dva, ale jestli by tomu samotnému nepomohlo to, než abychom říkali, ty muži potlačují svoje emoce a myslí si, že vědí všechno nejvíc, jestli by tomu nepomohlo víc, že by se víc mluvilo o mužském pojetí té terapie. Bylo víc mužských terapeutů, víc mužských terapeutů, který jsou nějakým způsobem vidět a který právě jako nejsou škatulkovaný. Jenže tady se dostáváme na velmi jako tenkej led, protože je jedno super video a je jeden terapeut světový a jmenuje se David a teď nevím, neřeknu to jméno, klidně pak to hodíme do popisku a on udělal rozhovor s Andrew Tatem a nejlajkovanější komentář tam bylo krásnej klam nebo jakoby krásnej trik, jak dostat Andrew Tate na terapii a bylo to jakoby skvělý video. Ale na druhou stranu se ozvalo hrozně moc lidí, kteří řekli unfollow, skončil su mě, protože se spojil s takovýmhle člověkem. A tím pádem je pak těžký jako propagovat nějaký tyhle ty témata, když přistupujeme k tomu hrozně s předsudkama a vlastně nechcem rozebírat, on tam přesně rozebíral, co je toxická maskulinita, co není, jestli ten Andrew Tate někde jako nejedná právě z nějakých traumat, nějaký insecurities a podobně. A spousta lidí už prostě říká Andrew Tate, konečná. To mě nezajímá. A stejně tak bych řekl, že je hrozně moc jako přístupů, školy, který dělali. Kdo řekne Andrew Tate, poznámka. Prostě vůbec tohle nechcem. Víš, jakoby ten přístup nějaký jako cenzury, místo toho je tady jedna organizace, která se jmenuje Bold Voices a ta se zaobírala právě tématem Andrew Tate a dělali besedy ve školách ve světě a chodili a říkali, hele, půjdem rozebírat ty jednotlivé myšlenky a budeme říkat, tohle je dobrý a tohle je špatný. A mi říkají, spousta těch kluků, jako rozumných kluků, se vůbec jakoby bálo přiznat k tomu, že tomu člověku jako, že se jim něco na tom člověku líbí, protože už by byli hozený do té škatulky. A často ty školy k tomu přistupovaly tak, jakože hele, líbí se ti Andrew Tate, seš toxický, seš zlej, vyroste z tebe kriminálník a vůbec bez ohledu na to, že tomu člověku se může líbit, hele, byl úspěšný kickboxer, nebo měl nějakou sportovní kariéru. Teď jsem možná trošku utek od já jsem právě chtěl říct, že jako já souhlasím s tím, co říkáš, ale nevidím, jak to souvisí s tou terapií, protože jako, já začnu možná tím, kde jsem jako skončil myšlenkově jako na stejný úrovni, co ty, že jako ano, je potřeba, jakože ono se podle mě už v posledních mnoha letech zohledňuje tady ten jako bias, respektive ten jako problém, že je víc ženských terapeutek než mužských. Ono se to podle mě docela dost vyrovnává. Jakože když teď představím nějaký prostě jakože český terapeuti, tak teď mě jako z hlavy napadá ten Jiří Horáček, který je spíš jako psychiatr, ale tak další, pak je teď jako Marek v něco, prostě taky jako obrovský jakože jména, který jsou jako fakt známí psychoterapeuti, psychiatři. To taky, že jo, pomáhá jako motivovat další muže. Já teď chodím, že jo, k muži na terapii. V minulosti jsem chodil k jedné ženě, ale teď mám jako především muže. A teď, že jo, ta pointa, kterou já se snažím říct, je, že ty říkáš, neměli bychom přesně potlačovat tyhle emoce a tak dále, ale třeba shodneme se na tom, že když ta manosféra tvrdí věci jako třeba muž by měl být silnej, nebo muž by měl být prostě jako přetrvávat, měl by být statečnej, tak tohle už jako pak vede k už to je v nějakém ohledu vede k potlačování těch emocí. Jo, protože co já se snažím říct je, že třeba ty můžeš mít nějaký ctnosti, jako třeba jakože řekl bych, že odvaha bude takovým něco, co bychom označili jako ctnost, byť ne 100%. Překonávání strachu bychom tež mohli nazvat.
Jenže ono je hromada situací, kdy je fakt dobrý nápad se bát. Jo, jakože jde po tobě 100 lidí a ty si řekneš, hele, tak já budu mít tu odvahu, já se jim postavím. Ne, ty jsi prostě debil, který jde do situace, kde si jenom jako namluvil, že chce být nějaký. A v některých situacích jako ta největší ctnost je jako odběhnout, jo, jako vzdát se a podobně. A přijde mi, že co se děje, a má o tom krásný video Dr. K, jestli víš, který to je to americký psychiatr. Něco mě říká to jméno. Ale jo, je to americký psychiatr, který vystudoval Harvard a točí právě jako videa především pro muže. A on se teda, pokud se nepletu, neřadí do manosféry právě kvůli tomu, že on sám jakoby má neutrální postoj k feminismu, dokonce bych řekl, že se za feministu považuje. A on co třeba točí, on třeba měl hezký video o anhedonii, nevím, jestli znáš. Ano, znám. A to je přesně, že ty, když se třeba jako začneš potlačovat pocity, jakože je ti zle, jsi unavený, jsi slabý a řekneš si, ale správný muž by měl být silný, to jsem slyšel někde v rádiu nebo v jakýmkoliv podcastu, tak potom, když se budeš snažit přetrvávat a jít tou silou a necháš si třeba ten den, 2 pauzu, vybrečet se, tak pak právě skončíš tím, že kompletně jako ztratíš jakýkoliv pocity radosti nebo čehokoliv jiného, dokud si prostě jako neprožiješ emoce, které jsou potřeba prožít. A to podle mě dělá ta malosféra. No, buď silný, když ti někdo jako řekne buď silný, tak nebo takový to jako stereotypní, buď chlap. Ano, to je dobrý. To můžeme vzít. A já si myslím, že tohle je taky takový dost jako nepochopený pojem. Protože já jsem viděl krásný jako příklad, muži nepláčou. Takový jako taky typický to. A jeden člověk, a teď nevím, který autor, to krásně jako rozebíral, že hele, já na svoje syny aplikuji muži nefňukaj. A on říká tím stylem, že mám prostě syny, který jako závodí nebo běhají někde nějakou atletiku a stane se, že prohrajou a ten syn začne, no ale on byl větší, ten druhý, a já prostě malý, já nevím, 6, 7, nevím, kecal bych, prostě jako malý děti. On byl větší a mě foukal vítr a on má lepší kopačky a tohle. A on říká stop. Tohle není mužský chování, protože fňukáš. Vymlouváš se, prostě ten kluk byl lepší, dej mu ten kredit za to, buď jako rád, že prostě máš nějakého soupeře, který tě jako chápe, jsi smutnej, vybreď se. Je to nějaký selhání, makali jsme na to, pobreď si v pohodě, ale nefňukej. Prostě nemáchej se v těch negativních pocitech a nezbavuj se té odpovědnosti, nepřej tomu druhému, jako neber mu ten kredit za to, že makal možná víc než ty. A to je podle mě jakoby rozdíl mezi tím, jak to podáme a můžeme to jako různě interpretovat. A když někomu řeknu, hele, buď silnej, tak já si nemyslím, že ono samo o sobě je to jako toxický. Stejně jako když řeknu někomu, buď odvážnej, tak to neznamená, že půjdu proti 100 lidem, když použiju teďka ten tvůj příklad. Protože buď odvážnej neznamená buď hloupej. Já můžu být odvážnej a můžu si říct, hele, tohle je nad moje síly. Nicméně je potřeba vždycky dělat určitý jako kroky a k tomu je ta odvaha jako potřeba. A to třeba můžeme vzít tu exposure terapii, tak ta ti řekne buď odvážnej, protože se tomu musíš vystavovat. A když se někdo bojí lítat letadlem, tak nejdřív nejdřív koukají na nějaký nahrávky, pak jezdejí podél letiště, pak chodí po letišti, až třeba 50. sezení konečně jdou do toho letadla a letěj. Ten toxický přístup by byl, že by někdo řekl, bojí se lítat a má z toho fakt fobii, prostě nastup a zvládni to. Někomu by to fungovalo, někdo by z toho letadla utek a jako ten jeho strach by ještě jako vyrost. Jenže když tomu člověku řekneme buď odvážný, tak podle mě buď odvážný platí stejně na to, jako dělej postupný krůčky, jako vlez do toho letadla. A každému záleží, jak velkou má fobii, jakým způsobem, jakou má jako toleranci, jak moc je to akutní, jak moc je to prostě nesnesitelný, tak někomu může fungovat i ten drsný přístup, jako to skoč do vody a neuč se plavat. A někomu to spíš jako ublíží. Ale když mu řekneme buď odvážný, nemyslím si, že tomu člověku říkáme cokoliv toxický, nebo že ho nějak poškozujeme. Já ti možná dám analogický příklad, kde to bude docela dost zřejmě vidět. Takže pracuješ s tím konceptem té odvahy jako s nějakou cnostím. Já použiju příklad jiné cnosti a to je třeba láska nebo milování. Jo? Taky bychom skoro všichni řekli, že jako láska je důležitá a tak dále. A teď jako já si představuji nějakého člověka, který přesně jako nějak žije život a já mu prostě řeknu,
miluj. Jo, jakože prostě, jakože buď takovej, jo, že třeba nevím, mám právě problémy ve vztazích a teď já mu řeknu, správný řešení je prostě milovat. A ta důležitá věc je, že stejně jako ta věta buď odvážnej, tak podle mě jako nikam nevede. Protože přesně jak jsi popsal i v tom případě s těma, když na mě jde 100 lidí, tak jako ten jako samotný takový to moudro buď nějaký, tak prostě neplatí všeobecně. Jako je velmi těžký vymyslet všeobecně platný tvrzení takhle komplexní situace nebo pro situace v životě. A proč to říkám? Protože když se bavíš s nějakým člověkem, nebo každý člověk má nějakou svoji cestu, jak se vyvíjí. A mně se o tom strašně líbí knížka Vzestup pourovních vědomí od jednoho prostě... Znám. A ten přesně že popisuje, že každá ta úroveň toho vědomí od toho, kdy člověk prostě je jako hrozně uvězněn ve strachu a vlastně strach je hlavní motivátor toho, proč dělá věci. Například nedělá svoji práci, protože ji miluje a má ji rád, ale protože se bojí, co když budu bezdomovec nebo zklamu svoje rodiče, to je úplně nejlepší. Tak tohle, že jo, tomu člověku jako tak nějak kazí ten život. Ale že jo, ta cesta k tomu překonat ten strach není skrz to, že budeš sám sebe, že jo, jako tlačit jako každý den prostě něco překonávat a ideálně, když to budou doporučovat tvoji kamarádi, ale to je, že ty sám jakoby budeš cítit to, co potřebuješ cítit a na to můžeš přijít nejlíp ty sám, že jo. Že i právě v té psychoanalytické terapii ty pracuješ s tím, že ten klient má přístup k tomu svýmu podvědomí a proto ten terapeut vlastně stejně jako Freud na začátku říkali, jo, že vlastně má si lehnout, já se na ně jako terapeut ani nekoukám a je to čistě jenom o tom, že já poslouchám jeho vlastní interpretace, snažím se mu jako občas poradit, nebo neporadit, ale spíš jako pomáhat mu ty myšlenky jako v nich pokračovat a třeba ho položit otázku, která ho někam posune, ale je to furt, že o tom klientovi samotným, jak on bude potom pracovat s těma svýma emocemi, jak on se rozhodne. Takže proto mi vlastně ta věta, jakože buď odvážnej, buď silnej, moc jako nikam nevede, protože mi přijde, že jako většina lidí v mém okolí, kteří jsou přesně jako já chci být silnej, tak ta jejich jako představa té síly, toho, že jaký chtějí být, jim hrozně škodí, protože třeba v tom postavení, ve kterým jsou, tak je hrozně důležitý třeba začít projevovat slabost a být, nebo jako cítit tu slabost a to jim jakože reálně pomůže. Hele, já souhlasím, ale upravil bych to, je to stejný, jako když řekneš nemocnému člověku uzdrav se. Když bude někdo nemocnej a řeknu mu uzdrav se, tak mu nedávám žádný návod, jemu to nepomůže, ale zároveň mu to neuškodí. A pak se můžeme... Kdyby si přišel za dítětem, co má leukémii a řekl mu uzdrav se, no tak to jako taky jako nikam. To je extrémní příklad. No právě, a proto já říkám, že to... Ale je to nějaký, nebo tak, ať je ti lépe. Když to řekneš, ať je ti lépe, ať to nemá jako ten definitivní konec, tak nikdo ti neřekne, ale on to má fakt těžký, on je fakt jako nemocnej a teďka jako to fakt jako urazil, protože on na to teďka nemá. Jako, víš, když řekneš, doufám, že se ti ta noha zahojí a budeš zase chodit. A někdo řekne, ne, ten člověk to má prostě těžký a nepřeji mu to, protože on to nedokáže. Tak stejně tak bych řekl, že jako buď silný je nějaký jako finální stav a teď se můžeme bavit, jaká je k tomu cesta. Ty tu terapii jako rozebíráš super. Já si myslím, že k tomuhle trošku jako chybí, nebo co se změnilo v té moderní společnosti je fakt jako kontakt mužů. A že se to hrozně i právě propisuje do těch předsudků vůči terapii, že dřív se tohleto dělo, akorát se tomu neříkala terapie. Byl tam kontakt, víš, jako muže, samozřejmě můžou jako kulturní rozdíly. To, že tu máme mraky jako rozpadů manželství, ženy, které musí vychovávat děti bez otce, pak samozřejmě chybějící ty mužský vzory. Ale tohle přispívá k tomu, že najednou míň a míň se ti muži potkají někde jako u vohně a dokážou jako sdílet tu svoji nějakou individuální jako cestu a přesně, a jak to vnímají. A pak samozřejmě, když odmala vůbec nedokážou pojmenovat, co cítěj, tak pro ně je pak těžký někam jako jít na terapii, kde vůbec to začít je pro ně jakoby obrovsky těžký. A to bych řekl, že je nějaký jakoby těžký kulturní problém, že tady chybějí ty mužský kruhy, výchova těch mužů, nějaký mužští mentoři. A samozřejmě, když těm klukům tohle to chybí a je tady někdo, kdo vydělává na tom, že prodává tu zkratku, tak samozřejmě je to atraktivní, protože když by Andrew Tate, já nevím, řekl, jak bych to uvedl, když by Andrew Tate řekl, hele,
cesta k bohatství a cesta ke spokojenosti je dlouhá 40 let a poslouchej všechny ty lidi, kteří jsou jako úspěšní, i ty, kteří nemají Bugatti, protože to štěstí má různý jako podoby, tak na tom nevydělá jako ani korunu. Ale když jim řekne, dej mi tady 1000 měsíčně a za půl roku tvoje máma půjde do důchodu a budeš mít vilu a za 2 roky si koupíš Bugatti, tak je to samozřejmě atraktivní. A tady se pak jako dostáváme k tomu, jsou to ti muži, je to ta manosféra, ta maskulinita, která jako zaviňuje ty negativní faktory, anebo je to ta doba, která přeje k těm skemům, rychlým řešením, zkratkám a tomu, že ti kluci se snaží docílit něčeho, co třeba je jako dobrý cíl, ale tím, že nejsou vůbec jako schopní zvládat nějaký nepohodlí, tak představa toho, že by 20 let na něčem pracovali, tak je pro ně tak jako šokující nebo tak nepřijatelná, že radši dají někomu pár tisíc, kdo jim řekne, že to bude jako dobrý. A možná si k tomu můžu dodat jako ještě jednu věc. Možná jenom na to zareaguju, protože jenom chci říct, že já vlastně s tebou strašně souhlasím teď, jak to popsal. Jakože, pokud bychom nahradili terapii tím, že budu s blízkýma kamarádama sedět u kruhu u ohně a prostě bavit se s nima o svých pocitech a o tom, co se vlastně v mém životě děje, tak to je super. Jako všemi 10 velmi podporuju, mám takovýhle prostě taky jakože kamarády, se kterými tyhle věci řeším a je to prostě úžasný. Jediný takový jako problém, který mě tam napadá, je potom, je trošku pro některé lidi těžký být upřímný v těch kruzích, protože taky, že jo, chceš mít nějakou reputaci, chceš nějak na ty lidi působit a často je právě jako problém, že jakoby neupřímnost je součástí toho potlačování těch jako emocí a prožitků a ono jakoby, když s někým právě, že v minulosti chytáš mamuty a dneska prostě pracuješ, tak taky je těžký prostě kolegům v práci potom jako večer prostě vysypat všechny věci, které se ti dějou, které tě trápí. A ten terapeut, případně někdo takovej, který je vlastně na to specializovaný, ví, co ty emoce vlastně značej, tak to je ten člověk, který ti vlastně pomůže vytvořit to upřímné prostředí, kde to můžeš prožít úplně ideálně. Takže ano, souhlasím s tím, co říkáš ohledně těch mužských kruhů. Souhlasím, že to je skvělá věc a fakt je zapotřebí, ale nemyslím si, že to jako má tady tu složku, která bude jako kompletně pomáhat nahradit tu terapii. Ale určitě to nemá jako nahrazovat tu terapii, ale je to něco, co se v minulosti jako dělo hodně a řekl bych, že to pomáhalo tomu, aby ti muži nebyli tak jako naštvaný, potlačený a hedonický jako dneska a podobně. A tady bych se zase jako vrátil k tomu Jacku Donovanovi, který hodně jako zastává tribalismus. Prostě princip nějaký kmenové společnosti a on říká prostě, ty nemůžeš být jakoby kamarád se všemi muži. A jde o to, aby jsi vybral ty muže, se kterými máte jako stejné hodnoty. A on říkal, on třeba právě mluví v rámci té jejich komunity, kdy přesně chodí po poušti, učí se bojovat, střílej a podobně. A on říkal, muž, který nemá rád zbraně, OK, ať jako nemá, ale nebude mezi náma, protože nemá nějakou společnou hodnotu. A díky tomu, že máme společný pohled na svět, společné hodnoty, nějaký společný cíl, tak dokážeme být k sobě upřímný a dokážeme jako sdílet. A nebojím se mezi takovými muži sdílet i tu svoji jako zranitelnost. Samozřejmě já bych jako nikomu nedoporučil, aby se opil na firemním večírku a tam začal vyprávět nějaké svoje niterní problémy, protože zase je to o tom, ta zranitelnost, jako který je taky velký téma, já si myslím, že tu zranitelnost ty si musíš dobře rozmyslet, komu ji prezentuješ. Ano. A ve vztazích třeba je velký problém, že pak se říká, buď zranitelný, a já sleduju kluky, který mají nějaký třeba problém nebo tak, vídají se s nějakou holkou a po 14 dnech vídání to na ní vysypou a ta holka uteče. Protože tam není žádný vztah, není tam žádná jako vybudovaná prostě foundation, nějaký základ z toho vztahu. A já říkám, a pak vznikají takový toxický jakože hele, žádná holka nezvládne, když bude zranitelný. Hele, nezvládne to holka, kterou znáš měsíc nebo půl roku. Když budeš s někým 8, 5, nebo ať nejsme extrémní, 5 let
a ta holka tě fakt zná a zná tvoji povahu, tak když ty budeš mít nějaký jakoby crash down a bude fakt se něco jako hodně kazit, něco se ti nebude dařit v práci, tak i když budeš extrémně ufňukaný, extrémně zranitelný, cokoliv, tak ta holka pochopí, že hele, tohle je nějaký jakoby přechodnej stav, podpořím ho a budu jako s ním. A nebo ne, jako to nikdy nevíš. Ale je tam mnohem větší pravděpodobnost toho, že se to stane, když už máte něco vybudovaný a když máte něco společný. A tohle se dá aplikovat stejně na ty mužské komunity, že vždycky ty mužské komunity byly o tom, že ty jsi součástí nějakého jako v uvozovkách kmene, nějaký skupiny, kde máte stejný cíle. A je tu ještě jedna důležitá věc a to je tvoje odpovědnost. Že vždycky tyhle komunity přinášely i odpovědnost toho, že něco tomu dáváš, abys byl toho součástí. A spousta těch, a já jsem to někdy četl, že to mají i třeba, myslím, anonymní alkoholici, že ty ve chvíli, kdy tě chytnou, že tam opakovaně lžeš, tak tě vyloučej a nejsi součástí té skupiny. A to je ten princip, že pak nejen bereš, ale i něco dáváš. A to pak právě eliminuje to, že bys byl jako v prostředí někoho, před kým se vlastně bojíš a umožňuje ti to navázat mnohem víc autentický vztahy z mýho pohledu. Jo, já naprosto souhlasím, takže já k tomu asi nemám úplně co dodat. A jestli já teda můžu navrhnout, ať se ještě chytnem třeba toho dokumentu Manosféry, tak tam třeba vůbec tyhle ty témata nebyly. Víš, jako, že tam byl nějaká snaha prodat to, že hele, tyhle lidi jsou radikální, extrémní, s čímž já souhlasím, ale nikdo se neptal, proč jsou radikální, co mají za sebou, jak vyrůstali, jak se propsalo to dětství do nich, koho vidějí za ty mužský vzory a podobně. Takže častokrát je to nějaká demonstrace síly, jakože ty lidi ve skutečnosti nejsou silní a nejsou tak mocní, jen se to snaží prodat, protože se bojí toho, že by vlastně byla vidět ta jejich slabost. Strašně se souhlasím. Tak pojďme se na tady to zaměřit. Ty jsi totiž i říkal před chvílí, že ti přijde, že to, jak to říct, že to vychází často jako z té společnosti, všechny ty problémy, nebo že to jako, je to odraz, ten problém přispívá ta společnost. Takže další téma, a já se teda přiznám, že většinou, když točím, tak takhle rozděluju ty videa na části, které jsou na YouTube a které jsou na Hero. Tak tady se vlastně loučím s divákama na YouTube, děkuji, že jste to sledovali a pokud byste chtěli pokračování našeho rozhovoru s Mikem, tak budu rád za podporu naší tvorby. Tak jo, co si teda myslíš ty, že teda, zkus to teda víc popsat, jakože říkáš, že to ten film nepopsal nebo nevysvětlil, co jsou ty příčiny, co jsou teda podle tebe?